Zeman neopisujte. Pak mají ty prognózy nějak vypadat. Kuponová privatizace v Mongolsku. To bych toho asi opsal. Já to beru jako rozcvičku. Co když se mi to bude jednou hodit? Václav, ty optimisto. Kapitalismus je nerestaurovatelný, věř sociálním modelům. Nakonec, je ti tu zle? Miloši, tvoje seriózní utopie mě dojí. Zeman Klaus, co to má znamenat? Co to je tohle? To, že je prognóza pro socialismus? Nám to tak vyšlo, veď Miloši. Doktore, je to tak, bude kapitalismus. Budeme si muset najít nějakou práci. To moje cenzorské pero nedovolí. To vám neprojde tohle, provokatéři. Do Vltavy s váma. Promiňte, kluci, že ruším. Posílá mě Jirka Dingsbír, jestli nemáte nějaké papíry na podpal. Nechce nám chytnout uhlí v kotelně, že? Další provokatér. Tak si vemte tyhle. Byly by s tím stejně jenom problémy. To si vypijete, doktore. Jen si je vezměte, Václave. Je na nich stejně jenom několik vět. Děkuji. Musíme to pořádně rozfajrovat. Zítra máme schůzku se studentama. Havel, Havel, vy si koledujete.